jsem Katy, vítejte u tohoto. A já jsem Katy 2. Ano. Já jsem jí dvojče. Ona mi našla teprve před 4 lety. Jo, my jsme dvojčátka a my jsme takový ne moc blízky, ale jsme trochu jako dvojčátka. Jo, máme obě pihu. Ona jí má jenom, že na druhé straně. Ne, máme ji stejně. Ty mám taky tady. No a každopádně na ty to není moje sestra ani dvojče. Jo, proto si takhle prdá je jiná než my. A mám A neumí dělat jsme selfiečka. vlastně trojčata, ona je dvojča a mám ještě Renču, to je taky Já jsem dostala přední kameru, jsem dostala na tom telefonu. to je ale A tady to je máme důkaz. Smetus o Andrsena a Eva spí tady, jak jsme se zabrali místo, my jinak spíme tamhle. Jo, v tam v tom čudu. Děj dátou. Máme tu světlo a mě... Ale nejvíc, proč jsem chtěla spát tady u té byla, že tady je elektrika na nabíječky. Eva nedává! Jej tam lezeme! Nemáme tam les. No a co? Oka? Ona se tady kutálí, já mám píru bez nohama. Jako na kalhotech, no. Moje peřina! Vypadni! Hej lidi! Každopádně jsem dostala nálepku od nějakou rybu s mým jménem. Renata ve spolu, tamhle dělá něco. Nevýrazněj. Teďko vlog, random vlog. Čus. To je takový, když berete drogy předtím, než jdete na les Andrzenem. Radka jich brala, Kačka jich brala nejvíc. Já nemůžu už natáčet, protože jsem natočila snad jedno video. Jo, stopni. Jo! My jsme asi brali snad ty stejně, a proč to máš bráci je? A já mám vráceně. Prostě nej. Pozdrav. Jsme zdrogovaný, pozdrav. Teda oni. Já jsem islámistka, já nemůžu. Já nevím, já jsem terorista. že ty teroristi nás jenom... Milo. Každopádně, já jedu před sebe ty barovnou tečku. Jo, za chvilku se bude podávat. Večeře rybí prsty. Rybí prsty. My se tady jako zatáhneme. Jo, díky za chahuty. Takže já to přeberu. Kdyby to bylo zelený, jak bychom tam mohli dělat to. Takhle mi to stačí. Jdu. Počkej, běž sem. Kači, co? Nevadí jim to. Co? Horor. Počkej, ale to nebylo puštění. Takže já bych to ukončila, mějte se krásně. A pa. Wow.